Jaj, no tak jestli tu někde vlezem. Tu minule bylo 10 lidí. Tu bylo 10 lidí. Jsem si mohla vybrat místo kdekoliv. Tu je místo. Já, ty bobo. No tady nikdo není. Kdybych to dala tady, nikdo není. Ty vole, tak to je hnusný. Kdyby si si neviděl to video, jak jsme tu byli s Rodosem? Ty vole, no tak to bych věděl, vole, tak... Tak si tu dej ručník a pojď. Nechci ani, mě to... To je jako ty vole, to tady v tom vlastně. To se je strašně rychle rozkřiklo. Zlatý, že lidi nemůžou jít k moři. Nenatočím je tu. Ty vole, tak to kdybych věděl, pičo, tak... To je fakt jednu dělat k rybníku, vole. Já tu mám to video z minula, že tu jo, jsem sama ve vodě. Tak to kdybych legalizace na mě, tak už se podívám do vody, ale jako... Nenatočím.